den přejeme všem. Milí diváci, dovolte, abych přivítala Antalii. Ahoj. Ahoj. Buď u nás vítána. Diváky. S radostí jsme tě znovu pozvali. My jsme se naposled viděli na podzim. Minulý rok? Nevím, minulý rok, to přesně bylo. No, jsme v roku 2021. Každý máme hodně zkušeností z minulého roku. Jak jsi na tom ty, Antalii? No, asi tak, jak všichni. Jak na houpačce, prostě nahoru dolů. A hned možná na začátek řeknu divákům, co jsem prožívala v podstatě na přelomu prosince a ledna, protože řekla bych, že asi hodně lidí prožívalo to samé a možná, že jim tím pomůžu, že i já prožívám nějaké prostě nahoru dolů takové ty houpajdy a co se z toho dá všechno, jako jak se z toho dá vyjít. Ono to možná bylo i tím, že já mám v prosinci narozeniny a většinou kolem těch narozenin se to tak jako docela mele. Teďka ještě ten přelom roku a prostě to všechno. Teď tam byl ten slunovrat, byla tam ta konjunkce těch planet. A mně se stalo to, že já jsem najednou, tak jak asi spousta lidí, byla téměř bez financí, protože vlastně všechno bylo zakázané. Všechno, co já dělám semináře, akce v divadle, akce u moře, tak nic jsem nemohla dělat. Navíc v září jsem měla odletět s ženama, co jsem tady minule říkala, na Santorini. Měli jsme tam mít krásný seminář Pramenženy. No a samozřejmě nám přišlo, že teda jako nikam neletíme. Dostali jsme poukázku, takže peníze jsou někde tak jako v luftu. A teď se to tak všechno skládalo, že jsem i žádala o nějakou podporu finanční od státu a jako nic, dlouho to trvalo, nikdo se nějak neozýval. A teď já jsem si říkala, tak zkusím aspoň třeba něco na počítači dělat. No samozřejmě jsem pokazil i počítač. A to ještě takovým způsobem, že to bylo jako lehká docela závada, že se tam jenom baterka nebo něco pokazilo. Ale že mi to jako vyměnilo za týden. Pořád se tam něco dělo, že prostě buď ta součástka nepřišla, nebo přišla špatná, nebo oni měli zavřeno přes svátky. Takže to trvalo víc jak měsíc. Já jsem prostě byla úplně bez příjmu, bez prostě toho, co vlastně budu tvořit a jak mám tvořit, nic tvořit nešlo. A tak už jsem byla, až vyloženě jsem propadala takového zoufalství a beznaděje, když jsem si říkala, kde se to ve mně bereš, jak nemám dluhy, nebo tak jako, že ten pocit byl hodně silný a přitom vlastně jsem neměla ani zas až tak ten důvod, jako nějaký silný. A to jsem si říkala, tak to už asi teda úplně jsem, asi úplně tmavá, bez průvodců, ostřílá, už jako asi všecko je špatně, asi půjdu na úřad práce. Prostě blackout, jo. Úplně, no. A teď jsem si nechala od jedné paní, které si občas něco nechávám nakreslit, energie v auře a tak nakreslit, že jako se teda podívám, jak jsem na tom špatně. A teď mi přišla úplně nádherná kresba, prostě jak zářím, jako napojení z prapodstaty od nekonečna do nekonečna, jak mu prochází paprsek a bytosti okolo. A já jsem se na to tak jako dívala a vůbec jsem tomu ani v tu chvíli nebyla schopná uvěřit. A to chci právě říct i těm divákům, že taková první zkušenost, co z toho byla, že když si myslíte, že jste úplně na dně a úplně prostě všecko špatně, tak ono to může být dobře, jenom člověk to prostě nevidí v tu chvíli. A pak tam byla taková věta v té, prostě co jsem si tam nějak četla v tom obrázku, k tomu byl napsaný text, že jedu něco za všechny rody žen, které spínaly ruce k Bohu a prostě k lidem a prosili o pomoc. A teď mě tam úplně cvaklo, jak vidím ty žebračky na té ulici, jak nic nemají, jak s těma miskama prostě klepou k těm dveřím, aby jim dali najíst. Nebo prostě jdou někde, komu dřív pomohli, aby jim pomohlo a on jim nepomůže. A modlí se k Bohu a on jim nepomůže. A teď mi to tam úplně docvaklo, jak prostě, jak ty ženy úplně jako chápu. Já jsem s nimi měla obrovský soucit, že jsem vnímala, že třeba se i otočili vyloženě k Bohu zády, nebo někoho i třeba prokleli, že jim nepomohlo. A teď mi tam prostě jeli nějaké věty, já už si to pak úplně přesně nespomenu vždycky, ale takové, že no tak třeba ti někdo nepomohl, protože nechápal, že jsi až v tak zoufalé situaci, nebo prostě zrovna měl nějaké svoje starosti. Bůh tě neopustil, ale jenom pozoroval, co uděláš. Ono totiž, a to je další, co mi z toho tak jako kompletně vzniklo vlastně nebo vzešlo, že věřit v Boha nebo v to, že jako jdu dobře a všecko, když se člověku daří, tak je jednoduché. Ale když je člověk úplně v té největší tmě, uchovat si to světlo a tu víru, že ten Bůh tam je a že prostě všechno se děje tak, jak má, tak jednoduché není. Takže mně tam přišlo, že to jsou v podstatě zkoušky teďka hodně na lidi, jestli i v té největší temnotě si uchovají tu jiskru a tu víru v to, že prostě všechno dobře dopadne. Že to prostě na těch příkladech jsem to viděla, co se vlastně děje celkově. Takže jeden příklad, že prostě nemusí to být tak zle, jak to vypadá, nebo jak si člověk myslí. A prostě uchovat si tu víru, i když se kolem děje prostě uragán. Zůstat pevně stát jak strom. jak v nějakém prostě uragánu vyloženě, pevně se spojit ze zemí, aby člověk nelítal a nevyhodilo ho to, ale aby zůstal ukotvený. A v tu chvíli se ale všechno změnilo. Já, jak jsem tady tohle pochopila, tak najednou jsem dostala přídavek od státu, najednou se mi vrátil počítač, najednou mi napadlo, co mám tvořit a prostě všechno se rozjelo. Takže jsou to teď hodně zkoušky. A silné a těžké zkoušky, že? A k tomu ještě vlastní odbloky, že? To ještě běží paralelně. Já třeba jsem fakt vůbec nechápala, jak silný pocit mám, když jako ve skutečnosti to nebylo tak hrozné, ale jak se to prostě nabalí z celého toho rodu, tak najednou to člověk prožívá úplně intenzivně. A kolikrát třeba i z kolektivního vědomí, takže to jede daleko silněji, že ta situace ani není tak šílená, jak jako se zdá, ale ono se tak úplně nabalí a jede to silně. A někdy ta duše si to vybere dobrovolně, že dobrovolně pomůže celý třeba ženský linii, a nebo mužský. Jak to bylo u tebe? Já jsem vnímala oboje, že je to propojené, že samozřejmě, kdyby tam nebylo něco mého, tak to přeze mě nepojede. Ale tím vlastně, jak jsem v tu chvíli měla na to tu sílu to zpracovat a pochopit, tak se tam nabalila i ta energie z toho rodu, abych to mohla pročistit úplně celé komplet. Takže to zesílilo v podstatě. Bylo to silnější, než bych to měla jenom já jako jednotlivec, tak se to prostě nakumulovalo. Takže teď určitě ta celá ženská linie ti může poděkovat. Ale tam byla obrovská úleva. Já jsem cítila jak tu úlevu a tu lásku, jak tam jede a to pochopení, pročištění. A fakt se to úplně přeskládávalo. A to je to, co se teďka celkově děje, že se všechno přeskládává. Ano. A pořád je to v pohybu. A máš pocit, že v tomhle roce je mnohem rychleji než minulé? Rychleji, přesně. Že? Já mám pocit, že takové to, že když někdo něco udělá, jako vyloženě, když by to řekla tak, že dá někomu facku, tak okamžitě ji dostane zpátky. Že ano. To je moc rychle. No. Což je dobře. Na to jsme čekali celou dobu. A obzvláště nepříjemné věci, ať jdou trochu rychleji, ano, že? Ano. Když by ses tak ohlédla za těch posledních 5 let a teď to srovnala, jak to vlastně, jak se celá situace vyvíjí, co by si teď k dnešnímu datu, jsme na začátku února, jak bys to mohla ohodnotit? Já bych řekla, že všechno, co se teď děje, už tady bylo předtím, jenom my jsme to neviděli. Ano. Tak ono to zesílilo, prostě, ano, aby ti lidi to byli schopni vidět a prohlédnout. Ano. A aby si mohli zpracovat ty různé, třeba jedna skupina lidí, která má strach ze smrti, že umře někdo blízky. Pak je to skupina lidí, kteří třeba mají jako hodně takový ten vztek, manipulace, nesvoboda a tak. A ty lidi si všichni jenom zpracovávají ty traumata nebo skrz sebe, jim to může ještě jet z těch rodů a z kolektivního vědomí a zesilovat. Takže to vlastně úplně super, že si to můžeme všechno zpracovat. I když samozřejmě teď je nám třeba v tom těžko. Ale to je takový prostě skok i kolikrát do neznáma, jak kdyby jsme skočili prostě na nějakou houpačku s odvahou. Teď se prostě houpáme, ale ta houpačka se jednou zastaví a to pod náma se přeskládá a my prostě vstoupíme úplně do něčeho nového. A koronavirus vidíš jako určitý nástroj? Může to být, no, tam je samozřejmě toho víc, jako nedá se to úplně říct jako jednou nějak větou, ale je to i možnost, jak uvidět to, co se třeba tady děje, prohlédnout iluze, že ono už je to tak intenzivní, že spousta lidí už prostě to nejde, aby to nevidělo, že to s nimi vyloženě zatřepe. A nebo jsou i donuceni pracovat na sobě, když doposud třeba nepracovali, protože přes tady ty strachy a to všechno. To jsem právě myslela tím nástrojem. No. Přesně. Takový donucovací prostředek, aby se lidi zastavili a na chvilku šli do sebe. A přesně, je to o tom zastavení. Najednou nemají ty stimuly, kdy prostě pořád chodí do těch posiloven a prostě někde utíkali vlastně od té rodiny a od těch vztahů. A teď musí tam být, učit se s těma dětma online a prostě být, třeba jsou na nějakém tom home officeu, tak jsou doma s tím partnerem a prostě musí jít do sebe. A buď se ty vztahy třeba rozpadnou, nebo se ještě posílí. No je to nesmírně zajímavé, jak se to celý ten rok vyvíjelo, že to mělo různé fáze a i ty jsi taky u sebe vnímala vztahově. Jak bys to dokázala popsat, jak jsi to ty měla ve vztazích celý ten minulý rok? Co jsi tam jako třeba, kam se to u tebe posunulo? Je pravda, že já teda, u mě se to nějak moc nezměnilo, protože já jsem skoro pořád doma, já jsem měla jenom občas jako semináře, takže to nebyl nějaký extrém, že bych najednou prostě, že bych byla pořád pryč a teď jsem najednou byla doma. Ale také jsem si uvědomila, že někde prostě lítají skry a jedy a vyloženě, že i jsem si uvědomila, měla jsem i takový jako třeba lehký nějaký zdravotní problém, kde jsem měla pokožku takovou poničenou a taky jsem přesně nevěděla, z čeho to je. A pak mi jedna paní napověděla a mě to všechno docvakalo, že jak jsme samozřejmě vidět, tak spousta lidí nás miluje, ale taky jsou někteří, co nás moc nemusí. A občas někdo jenom třeba přemýšlí nějak negativně a vlastně kdyby vyprskne ten jed, a ta pokožka mi to vlastně jak kdyby zastavovala. Jenomže já jsem si pak uvědomila, že já to kolikrát vracím zpátky. Že udělám tak těma rukama a prostě tak si to vem zpátky. A tam mi úplně na tom došlo, že vlastně oplácím zlo zlem a tím se vlastně dostávám na stejnou úroveň. Takže lepší je úplně jako zářit a ono to nějak tak jako se člověka ani nedotkne. A pochopit, že třeba i já jsem někde taky nevědomky. Třeba člověku to ani nedocvakne, že třeba přemýšlí o někom nějak. A teď už se tak dokážu zastavit a uvědomit si to. A jako vyloženě se tam zastavit, že aha, teď vlastně, i když si to neuvědomuju, taky na někoho jak kdyby prskám. Že tam v těch vztazích je hodně ta komunikace. Mně taky šlo, že se lidé učili komunikovat s láskou a ne v agresi. Ne to jako, že házet na toho druhého, ty za to můžeš a kvůli tobě, ale pochopit toho druhého a mi soucit s těma ostatníma, protože vlastně všichni nám jen něco jak kdyby ukazují a tak se to prolíná všechno. No ono v podstatě se to samo nabízí. Lidi jsou víc doma a když momentálně se nezaobírají sami sebou, což je pro ně nesmírně těžký, tak řeší ten vnější svět. A tím, jak vlastně nejenom, že nežijou už svůj zažitý každodenní koloběh, tak to některý nesmírně stresuje. Některý zase stresuje, že nemají dost financí. Některý stresuje, že jsou všichni doma neustále. No prostě lidi jsou hodně pod tlakem a tak hledají ventil. No a nejlépe, když se najde nějaký ventil venku. Takže na prvním místě je vždycky vláda a všechny ty nařízení, což chápu. Na druhém místě pak jsou lidi okolo, někde na internetu, prostě v médiích. A ty jsi určitě často na ráně pro některý. Jak to vidíš a jak se s tím vyrovnat? Vlastně, když ty jsi sama říkala, že máš prvně pochopení a že vlastně se s tím už teď vyrovnáváš, ale ne každý se s tím dokáže dobře vyrovnat, když zažije na sebe nějaké ataky. A často třeba jenom, že má jiný názor. Pošle mail někam, někomu a obrátí se mu velmi rychle, že se to zrovna nelíbí a že ho zklamal a takovéhle věci, jak může mít takový názor. Máš na to nějakou radu dobrou, jak to zpracovat, jak se s tím vyrovnat? Nebo jak být splachovací úplně? Ono to někdy nejde, ale je to nejlepší být splachovací. Ono opravdu se člověk nemůže zalíbit všem a čím víc jde vidět, tak tam má ty fanoušky i ty takové, co jim vadí. Jo. A navíc teďka hodně na tom internetu probíhá taková jako komunikačně informační, by se dalo říct skoro válka, kdy ty lidi se i na různé takové tábory a skupiny dělí a teď jako proti sobě. Což samozřejmě někdo se tak v zákulisí hezky směje, protože ti lidi nechápou, že v podstatě odevzdávají energii a zlost a všechno, jak se tam napadají v těch různých diskuzích. A že to je účel, že teď už by se třeba lidi, nebo ti mladí by nešli někde do války, jakože budeme zabírat území, nebo prostě budeme někde nějakou náboženskou válku. Tak se vymyslela informační válka, každý má internet, ano. Jsou televize, média. Všechno a teď se prostě rozdělí lidi na skupin a do skupina budou proti sobě se hádat a hašteřit. A to je vlastně účel takové nějaké té entity, která saje vlastně tu energii z těch zlostí a nenávistí. A tak já jsem to kolikrát, mi se ukazují věci hodně v obrazech, tak jsem viděla takový obraz, že prostě to je jedna ta samá bytost. Si řekne tak dobře, tak lapíme ty lidi na ten strach, dáme jim do těch médií, kolik je těch mrtvých, nemocných a něco všechno, spousta lidí se bude bát o život. Ale pak jsou to lidi, kteří se třeba o ten život nebojí, tak uděláme ještě něco jiného, aby jsme tu energii získali, tak je pošteme nějak proti sobě, dáme jim různé teorie a různé prostě informace. Aby se každý jakože za tu svoji pravdu hádal, že on má tu pravdu a ten druhý to vidí jinak, tak právě je tam potřeba od toho, kdyby odstoupit a že si každý vlastně vidí tu svoji pravdu ze svého úhlu pohledu, nebo tam má něco nespracovaného, prostě jede si tam něco svého, tak ať si jede, no. A tak prostě na to kolikrát nereagovat, protože jakmile začnete v těch diskuzích na něco reagovat, tak okamžitě se tam nabalí další a další a už to prostě jede, no. Čili, jestli mám správně pochopit, být sama sebou, sám sebou. A zůstat v sobě. Ano. I do toho středu člověk má pochopení, že ty lidi si tam něco řeší, no tak ať si to řeší. No. Ale mě se to prostě netýká. A když tebe nikdo napadne, co by si poradila divákům, jak to zpracovat? A třeba i ošklivě napadne. Tak samozřejmě člověka to kolikrát zamrzí, ale přiznám se teda, že mě se to moc nestává, že většinou píšou lidi pěkné ohlasy. Ale jako, když už by něco, tak prostě na to nereaguju. Nebudu nikomu vysvětlovat nějaký svůj postoj nebo názor, protože to už se potom akorát ti lidi začnou dohadovat, každý má tu svoji pravdu a tak ať si myslí, co chce. No, tak. Je to jeho svět a ty máš zase svůj svět, viď? No a přesně o tom byl ten minulý rok, o tom, jak jsme moc rozpolcení jako společnost, jako lidé, tak bylo o tom, že vlastně samozřejmě ta různorodost nás rozděluje, ale může nás i sjednocovat. To je právě to, co bychom měli udělat, my bychom se měli spojit. Přesně. I když to teď není tak jednoduché, ale já si vždycky vzpomenu na to třeba, když byla někde nějaká tsunami, nebo když tady byly povodně, jak se prostě lidi spojili, jak najednou všichni tam posílali pomoc, nebo tam byli dobrovolníci. A prostě většinou je to sice jako takový divný příklad, ale když je nejhůř, tak se ti lidi většinou spojí. Takže to je to, co je potřeba, jak z toho víc, spojit se. Měla jsem jednoho kamaráda a byla jsme taková skupinka lidí, my jsme teda tenkrát byli tanečníci, to už je hodně dávno. Ale do dneška nezapomenu, jak jeho fascinovala ta různorodost lidí, jak jsme každý jiný, každý máme jiný názor. A on tím byl vždycky fascinován, vždycky hltal jakoby názory nebo postoje, nebo vůbec jako životní vhledy těch druhých. A on říkal, no to je zajímavý, to je zajímavý. A já jsem si nedávno na něj vzpomněla a říkám, to byl nesmírně moudrý postoj, já taky mám ráda zajímavý a různý názory. A je to obohacující. Ale vzpomněla jsem si na něj, jak on byl fascinován tou rozlišností lidí a jak ho fascinovalo, že má každý svůj názor, svůj pohled a on byl jak neználek na měsíci. A já jsem si říkala, kdyby tohle aspoň z části dokázal každý, jo, jako být otevřený těm různým pohledům a postojům životním těch druhých a i s chutí si to poslechnout. Třeba já tady taky vyposlouchám tolik zajímavých rad, názorů, postojů a kolikrát si říkám, hele, tak tím směrem by mi to vůbec nenapadlo. A to bylo fakt zajímavý. Takže kdyby každý dokázal tak jako úžasle vnímat ty různé škály názoru, já si myslím, že bychom se jako lidstvo hodně posnuli. Samozřejmě některé názory jsou extrémně vyhraněný a až destruktivní. A nebo úplně nemocný, tak o tom se nebavíme. Bavíme se o normálním člověku, jo. Ale myslím si, že by to pro nás byl obrovský posun. Prostě to jenom přijímat. To určitě, protože tak vezmeš, každý jsme tady skoro z jiné planety, by se dalo říct, nebo prostě jsme? Prošli jsme nějakýma jinýma reinkarnacema a každý i ten svůj životní příběh měl jiný a tak reaguje z toho svého úhlu pohledu, z těch svých zkušeností. A propo, Antalii, jak ty vnímáš lidi? Vnímáš jenom jako prostě jako fyzické tělo, vnímáš jejich duši, vnímáš jejich duchovní naladění. Jak vnímáš lidi? Někdy to vidím, jakože já jsem hodně zaměřená obrazově, takže vidím nějaké obrazy, ale ne vždy. Není to jako, že by to, když to po mně někdo chce, abych se jako podívala a něco viděla, tak to nefunguje. Ale někdy se mi jako ukážou. Mně se hodně ukazuje spíš na mě, já skrz sebe, že vidím nějaké svoje inkarnace nebo prostě planety, s kterými jsem přišla, tak se mi to potom spojuje, ty informace. Ale mám ráda, jakože různé, že fakt je tady ta různorodost a že se můžeme doplnit, že každý v podstatě umí něco jiného. A když by se to spojilo, tak by to bylo geniální. Teď přemýšlím, jestli jste se tě na to mě zeptala, odkud jsi, jestli nám to chceš prozradit. No ono totiž se nedá říct úplně přesně odkud, protože člověk jak kdyby prošel různýma planetama, různýma systémama. Ale já mám takový pocit, že vždycky jak člověk nějak tak, dalo by se asi říct, vibračně stoupá, tak se naladí s nějakou určitou planetou, nebo aspoň já jsem to tak měla, že jsem třeba jednu dobu byla úplně wow, třeba Sirius, pak najednou wow, Lyra, jo, že prostě, že to tak jak kdyby skáká, že to, co zrovna člověk v tu chvíli potřebuje, tak s tím se spojí. No a co jsem nějak, tak já jsem viděla kdyby tu linku, že jde to od toho prapůvodního zdroje, jde to dokonce úplně z jiných vesmírů. A to by si možná i diváci mohli uvědomit, že my jsme nesmírně tvořivé bytosti a většina z nás, ne-li teda všichni, jsme vyloženě tvořili vesmíry, tvořili jsme planety, jenom prostě myšlenkou a energií. Já si na to vzpomínám úplně. Přesně jsem viděla, kde jako jsem byla spíš takový vesmírný inženýr nebo konstruktér, takže spíš jsem se zaměřovala na to, jak který vesmír nebo dráha bude vypadat, kde jaká planeta, jak bude velká, jak se bude točit a takový ten, a pak vím, že byly prostě zas jiné bytosti, které třeba už šli na určitou planetu a takové stromy tu budou, takový potůček. Prostě konstruktéři, vyloženě spousta z nás, takže my jsme tady tak jako trošku udusaní, že jsme sklouzli do té roli oběti, že nic nezvládneme, ale my zvládneme velké věci, kdybychom si na to vzpomněli a uvědomili si to. No a pak vlastně z nějakých těch jiných vesmírů, tak nevím, jestli to je jenom u mě, nebo je to všeobecně, tak skrz soustavu Lyry jsem vnímala, že jsem přišla do tohoto vesmíru. No a pak je tam Andromeda, Arturiáni a prostě tady všechny ty planety a vyloženě z planety, s kterou jsem šla na Zem, tak jsem vnímala Sirius. Ale může to mít taky každý. No máš oči jako Syřan. Nebo ten ze Sýrie, nebo ta ze Sýria. Oni mají takový zajímavě zelenkavý oči, všimla jsi si jich? Mám takové, no. A má i tam teda krásná zelená energie, nádherná. Určitě znáš techniku načítání kódů, že tobě někdo přijde, ty se na ně naladíš a načteš, odkud je nebo čím si procházel. Je fakt, že já jsem ze začátku něco podobného dělala, no, ale už se mi to nějak tak, jak se to pořád, jak se měníme a vlastně mění se i to všechno okolo, tak se mi to přeskládalo. Ale přesně, jak říkáš, to bylo x let zpátky. Já jsem si seděla tak venku a tak jsem si kreslila a vložně jsem si začala kreslit propiskou, tak jak když člověk telefonuje, něco si kreslí na papírek, tak jsem si kreslila, teď to byly nějaké symboly, kódy nebo něco a teď mě přišlo, tak to kreslí i jako lidem. A já jsem to ze začátku začala kreslit lidem, ale ti lidi nevěděli, co jim kreslím. A pak mně přišlo, že, nebo někdo mi nějak řekl, že no jo, to je takové na ně, že oni to nepochopí. Potřebuješ tomu napsat text, aby oni skrz ten text se spojili s tím obrázkem, jak vlastně ho jako pochopili, mohli ho uchopit. Takže jsem to začala k tomu jako psát nějaké texty. A ze začátku jsem je psala tak, že jsem je psala ručně. Protože se mi to tak jako šlo a pak jsem to ale přepisovala do počítače a to mi přišlo, že je moc dlouhavé, že to jako píšu, pak to tak mě jednoho dne napadlo, no tak proč to nenapíšu zrovna do počítače. No, tak jsem si sedla a zjistila jsem, že to jde. A pak jsem si zase říkala, no ale já pořád zírám do toho počítače a už mi z toho prostě bolí oči. Nešlo by to nějak jednodušej. A tak mi přišlo, tak to nahraj na diktafon. Ano. Tak jsem začala nahrávat na diktafon. A pak jsem si říkala, potřebuju vlastně k tomu vůbec ten obrázek. No ne, stačí, když to nahraješ na ten diktafon. Takže se to pořád vyvíjelo a je pravda, že teďka už to nedělám. Poslední fáze, která byla, že jsem lidem nahrávala meditaci osobní, která to obsahovala. Ale tak prostě uvidíme, co přijde, protože já se setkávám s lidmi, kteří právě ví, že jsem tady tohle kdysi dělala. A chodí za mnou a pořád chtějí jako, já teďka nevím vůbec, co mám dělat, poraď mi, kudy jít, jaké mám talenty, jaké mám dary. A já těm lidem říkám, no ale v současné chvíli to nevím ani já, co mám dělat dál. Že teď vlastně všichni jsou v takové, nebo přijde mi hodně lidí, je v takové, v tom prázdnu, v tom nic, kdy se jim vlastně všecko přeskládává a sami neví. Ale což je v podstatě dobře, protože konečně, já jsem si to třeba přála, ať si odpočinu, tak jsem si odpočinula, že člověk si tak může to poskládat v sobě. Ano. A že to není špatně, když teďka neví, kudy dál, to má většina lidí, protože ono se to přeskládává. Mně nedávno přišla taková informace, že jak kdyby tady i bylo občas nějaké jako umělé světlo, co se tvářilo za světlo a ti lidi se odpojují jak kdyby od toho umělého světla a napojí se na ten úplně prapůvod, na to původní, od čeho už skrz tady tu nějakou, dejme tomu třeba Matrix, prostě nemohli k tomu jak kdyby dosáhnout. A tudíž se jim vlastně všechno přeskládává. Takže oni můžou úplně změnit zaměstnání nebo začít to, co dělali, dělat jinak. Můžou se jim rozpadnout vztahy, jo. Prostě všecko se to přeskládává. A to, že teď třeba neví, co mají dělat, tak není špatně. Prostě se to jenom mění. Že jo. No, totiž, když jsme se viděli naposled, tak jsi to měla ten kanál úplně zavřený a dneska, když tak pozoruju a mluvila si o těch obrazech, tak já tam jasně vidím, že to máš zase nádherně zprovozněný. Tak, ono jako úplně zavřít to asi nejde, ale člověk jak kdyby tak, to tak jako přivře, že si potřebuje třeba odpočinout, ano, nebo řešit něco svého. Tak. Takže prostě se od toho úplně, že to třeba nechce zrovna v tu chvíli dělat, ale pak zase naskočí třeba nějaká nová verze nebo něco nového, co ho napadne a přijde to. A těch lidí není tolik, kteří to dokážou. Hmm. Takže když jsi mluvila o tom, že vlastně lednu si neměla tolik práce, tak já bych tě hned zaměstnala. No jako já bych měla, to mě psali lidi jako neustále, no, že by něco takového chtěli. Ale zase ono kolikrát, člověk by si řekl, že když po něm něco lidi chcou, že to je jako to správně. Ale ono v tom je potřeba, aby ten člověk, který to dělá, cítil radost. A mě už to místy jako vyčerpávalo a potřebovala jsem si odpočinout. Ale to neznamená, že už to třeba nebudu nikdy dělat, jo? Ono třeba někdy se člověk jinak potřebuje vyloženě fakt odpočinout. No. No, určitě, já myslím, že jsme všichni potřebovali se pořádně odpočinout, protože to byl takový opravdu velký kartáček, který jsme dostávali a stálo nás to hodně energie. Tak teď se pomalinku zase zpamatováváme. Ono to ani není příjemné, když člověk vidí, nebo já jsem cítila, jak ty lidi čekají. Jak oni jako stojí v té frontě a čekají. A člověk potom se cítí tak pod tlakem úplně, že jako... Ale zjistila jsem, že to byl jako můj pocit, že ti lidi ne, protože když jsem kolikrát těm lidem říkala, no ale to třeba bude trvat 2-3 měsíce. Mně to nevadí těm lidem, jakože to nevadilo až za půl roku, kdyby to bylo. Ale tak... Já bych řekla, že to bude do budoucna velmi zrychlený. Prostě naladíš se, načteš a řekneš. A další prostě na holení. To bude mnohem rychleji, takhle po staru to už nejde, neblázně, 3 měsíce. Cak, než bylo tolik lidí, že prostě mě to tak dlouho trvalo. Do 10 minut, do 15 minut, co může být hotový. A nezapomeň na vyrovnání energií, prosím. Určitě. Máš ještě nějaký svůj sen, mimo to, že pomáháš lidem přijít k sobě, že jim ukazuješ cestu k sobě, aspoň na té úrovni vesmírný? Je fakt, že ono se teďka hodně přeskládává a jak jsem si uvědomila, jak teďka se právě bavila o tom, co a jak dělat, tak že něco mi třeba doposud vůbec nešlo, nemohla jsem si v tom vyznat a najednou to tak jako naskočilo rychle, z ničeho nic. Že já jsem se třeba snažila několik let natočit nějaké svoje články, nahrát, namluvit nebo meditace. Stahovala jsem si tolik nějakých programů a prostě jsem se v tom nevyznala. Teď jsem si k tomu nedávno sedla, stáhla jsem nějaký program a jako takhle jsem to prostě udělala. Takže možná, že teď chvilku se budu věnovat tomu, že budu, co jsem napsala články, že budu vlastně namluvím, jako, že se to může u lidé poslechnout, protože za tím hlasem běží energie a přijde mi to takové příjemnější, že si můžou jenom tak sednout, lehnout, zaposlouchat se. Ani nemusí poslouchat, co ten člověk říká, ale prostě to tam proudí. Takže uvidím. No. A co jsem ještě, mi tak přišlo, a už mi to chodilo dlouho, ale teď na tom trošku začínám už to tvořit, tak nějaký seminář nebo něco s názvem Brány obnovy. Takže já jsem si pořád říkala, jak to nazvat, ty brány znovuzrození nebo něco, a pak přišlo, ne, to jsou brány obnovy vyloženě. Že se v tom obnovujeme, dostáváme do té původní verze. A já jsem hodně dřív vnímala, nebo jsem i tvořila z krystaly, potom z portály a z chrámy. A pak mi prostě najednou přišlo, stačí si stoupnout do takové brány a projít tou bránou. A tam lítají takové energie, blesky, které rozbíjí to staré, ty krusty odpadnou, můžou zhořet v nějakých ohních. A pak stoupíš do druhé brány a ta tě prostě nabije novou energii, novýma vizema. Takže to je teď, co tvoří. A pak ještě druhé, co mi tam tak nabíhá, tak je takové tvoření s vnitřním dítětem. Že k tomu taky potřebuje se lidé navrátit, aby tvořili v té radosti, hravosti, v soucitu prostě a věnovali se tomu svému vnitřnímu dítěti. Takže možná, že toto bude teďka to, co začnu tvořit. No to je moc pěkný. A vůči tomu vnitřnímu dítěti máme takový velký dluh. Té radosti je tak málo, viď? Přesně. Předtím jsme takový nějaký ubitý. Tak ono to už trvá dlouho, ale zase ono se dá opravdu i v tom, co nás zdánlivě omezuje, tak člověk si může udělat radost i tomu vnitřnímu dítěti, sednout si třeba k pohádce, dát si k tomu kýblík zmrzliny a pustit, nebo si pustit večerníček na houpacím křesle. A vnitřní dítě je spokojené. Antalii, Jaký téma vidíš na letošní rok, na 2021? Minulý rok bylo téma očista dočista. Jaký téma vidíš letos? Já bych řekla, že to bude hodně takové to zkouškové období. Opravdu, jestli si zachováme to světlo, i když kolem bude nějaký prostě uragán, je mi jasné, že se tady ještě budou i kromě prostě nějakého viru řešit i třeba jiné věci, aby prostě se všecko ještě vyplavilo. Ale vnímám takovou nějakou lehkou úlevu na jaře, kolem rovnodennosti jarní, že už potom, jak kvetou ty kytičky a všecko voní a je sluníčko, tak lidem se většinou tak jako uleví. I když celý ten rok asi bude tak jako nahoru dolů, ale myslím, že na konci roku budeme úplně jiní. A že budeme takový posilněnější, stabilnější, že už nás věci až tak moc nerozhodí a že si dokážeme vážit maličkosti. Že jsme, třeba nám to dřív ani nepřišlo, že no, nikoho by to ani nenapadlo, že třeba se zavřou hranice nebo že nebude moc někde jít. Jako. A teď najednou si toho víc začnou lidé vážit, když budou moc dělat věci, které jim do té doby přišly naprosto normální a přirozené. A vůbec si neuvědomovali, že to vlastně takový malý zázrak, že se můžeme setkávat, že se můžeme zhromažďovat a různé kulturní akce a tak. A jak vidíš přírodu? Odpočnula jsi minulý rok od toho všeho? To je právě další úplně super, že mám pocit, že i lidi víc začali chodit do přírody a začali se s ní víc spojovat, že místo do těch nákupních center začali chodit do přírody a spousta lidí začalo i sportovat, běhat, dělat nějakou turistiku v přírodě, jezdit na kole a řekla bych, že se s tou přírodou víc spojili a že ta příroda je velmi ráda, že jsme s ní navázali kontakt. A že se můžeme propojit s těmi živly a ze zemí a s tím vším. A i celkově si samozřejmě oddechla od velkého množství letadel a všeho možného. I když zas na druhou stranu je spoustu věcí teďka v plastu, různé kelímky a tak, ale tak uvidíme, jak to do budoucna. Když by tohle lidi nedělali, že tam všechno musí upustit, jako by to nemohli vydržet ten kousek, až dojdou k nějakému koši nebo k autu a pak to jinde vyhodí. Nicméně, co se týče třeba počasí, tak jsem se tak jako uvědomila, že letos je zima, jakou já vzpomínám z dětství. To jsem si taky uvědomovala, že jako děti jsme, že bylo kolikrát -20. Ano, ano. Ale hlavně sníh byl pořád, jako letos. A teď dlouho nebyla, letos ano, takže ta příroda opravdu se už regeneruje. Znovu se navrací k tomu původnímu rytmu, cyklu. Antalii, ještě bych se chtěla zeptat na závěr. Po každém tom očišťovacím kole pak se na chvilku zastavíme a zjistíme, jak nám to moc prospělo, že třeba líp cítíme, slyšíme, vidíme, myslíme. Jak to vidíš ty? Co nám to všechno přináší, ta očista dočista? Určitě se nám i zjasňují ty různé naše schopnosti a smysly. A já jsem teď nedávno se procházela venku v přírodě a jak jsem se zadívala na ten lesklý sníh a pak jsem zvedla oči, ale viděla jsem to teda dost dlouho, tak jsem viděla ty třpytky, jak když jsou na tom sněhu, jak prostě lítají všude kolem mě, jako takové zářivé bílé zrníčka. A teď se to tak jako promíchávalo všelijak do sebe, multidimenzionálně. A tak mě to úplně připomnělo ten film nebo takovou pohádku Hvězdný třpyt nebo Hvězdný prach, kde vlastně my jsme s tím hvězdným třpytem nebo prachem byli dřív propojeni se vším. A že pak někdo prostě přišel a řekl, to je špatně, my tady máme nějakou radu, my dobře víme, co je jako správné, co je špatné, vy se nepotřebujete propojovat se vším, stačí, když budete naslouchat těm našim radám. A ti lidé tomu uvěřili, ale pak v tom filmu pár lidí prostě se s tím hvězdným třpytem spojilo a zase si uvědomili, že my jsme vlastně propojeni se vším. A že potom, když si ten člověk i víc uvědomí, že ten hvězdný třpyt tady je a prostupuje vším a že jsme spojení se vším, tak už pak lidé nezačnou ani vědomě nikomu nějak ubližovat, protože vlastně ten druhý je jak kdyby jím na určité části a že by vlastně ublížil sám sobě, tak ho to svým způsobem ani nenapadne. Když se prostě propojí s tou hvězdnou září, s tím, co tady dopadá a co tady všude okolo je. To je krásné. Bylo to taky dřív, nebo to možná to bylo, jen jsme to neviděli, že to bylo za nějakou mlhou nebo závojem. Ano. Protože jsme hodně takové, jsme měli ty strachy prostě různé, že se nám to zavřelo, nebo i někdo to jako vědomě nám pomáhal tak jako se od toho odpojit, že jsme to přestali vidět a teď už to můžeme zase začít vnímat. že se nám otvírá ta cesta k tomu prapůvodnímu zdroji, jak kdyby tady byl nějaký závoj nebo mlha a to se začíná protrhávat. A dopadají sem víc a víc třpytky. Tak ze začátku si budeme přát, aby jsme zatím viděli jenom to krásné, ty hvězdné třpyty a sluneční třpyty a pak se k tomu může přidat i ostatní realita. Takže hýčkejme si své vnitřní dítě. Ano. Antalii, já ti moc děkuju za rozhovor a zase tě rádi pozveme. Děkuju. Doufám, že co nejdříve. Děkuju. Měj se krásně.